Takže nakonec útok dokončen po nádherné Robinsonádě na rozdělovačů. Sice levý proud byl prostřed, ale levý proud výsledný čas 21:41. Pravý proud krásných 70:81. Chlapi, díky moc z Karolína. A na základu se nám budou připravit chlapi ze Žeranavíc, krásný svítivý dresy, chlapi pijete do očí jako blázen, ale je to super. Takže chlapi ze Žeranavíc a po nich Linsko pod Hostýnem, poslední družstvo v kategorii mužů.